Víkend bude hodně napínavý. V pátek a v sobotu se v Praze na Markétě představí světové hvězdy ploché dráhy. V pátek se tam pojede závod mistrovství světa juniorů. V sobotu pak zazáří hvězdy seriálu Speedway Grand Prix. Na oba závody jsou nachystáni jak jezdci, tak i organizátoři. Na divokou kartu se v sobotním závodě Speedway Grand Prix představí Václav Milík. Rád by navázal na pražský závod z roku 2017, kdy dosáhl na stupně vítězů. Určitě se cítím strašně dobře tenhle rok a jsem rád, že jsem dostal tady tu šanci si tam zazávodit, protože se cítím fakt krásně v Polsku, jezdím s těma závodníkama každý týden, co jezdí v Grand Prix a daří se mě porážet, takže určitě je chci porazit i tady v Praze, takže mám dobrou sezónu a myslím si, že to bude super. Poslední generálkou na závod Grand Prix byl pro pražské organizátory závod Extraligy. Tam jste také startoval, jak vám vyhovovala ta dráha? Vlastně dělal jsem 4 trojky a 1 jedničku, takže jednoukrát jsem byl 3. Moje chyba na startu, každopádně máme z toho zapsáno něco, nějaký nastavení motorky, i když je v sobotu před Grand Prix trénink, takže budeme určitě ještě zkoušet něco jiného, ale tady to bylo rychlý, bylo to dobrý, takže se asi nastavit nejvíc na start a myslím si, že když budu startovat, tak mě nebude moc zajímat, co se za mnou bude dít. Co se děje za vámi, vás příliš nezajímá, ale zajímá vás to, co se děje třeba na tribunách. Stíháte to vnímat? Určitě to stíhám vnímat a jsem vždycky rád, když jedu nějaký závod, který je takhle slavný a je tam hodně lidí, protože ta atmosféra mě dodává ještě takovou dodateční sílu k tomu udělat dobrý úspěch. Sledujete letošní seriál Grand Prix, konzultujete s někým třeba nějaké jednotlivosti, jako například s Martinem Vaculíkem, který letos jede dobře ve světovém šampionátu a loni v Praze vyhrál? Určitě jsem si mluvil, ale tady tu sezónu jsem zavedl to, že docela hodně sleduju závody a analýzuju je potom, abych se naučil vlastně, co na těch drahách funguje, nejenom v nastavení motorce, ale i kudy se jede a kudy je to nejrychlejší jezdit, takže jsem koukal na všechno, vlastně na každou Grand Prix, co se jela tuhle rok, ale určitě nejednou se podívám ještě na Grand Prix z Prahy, kde to bylo jak nejlepší, abych se to prostě naučil a nedělal tam chyby. Přijdou stupně vítězů? Chci je, strašně je chci. Chci semifinále, chci postoupit do finále a tam se děje vůle boží. Petr Chlupáč se představí nejenom v juniorském závodě v Praze, ale pojede celý světový šampionát juniorů. Petře, co to pro vás znamená? Pro mě to znamená strašně moc upřímně, protože tohle to je vlastně to, o co bojuju celou kariéru. A je super, že jako poslední rok, že jsem se tam dostal, jo. Blbý je teda, že ne díky tomu, že jsem si to vybojoval, ale jako divoká karta, protože jsme v nádherně rozjetým semifinálovém závodě v Kršku měli v poslední jízdě, kde mi stačilo vlastně dojet na druhém místě, jsme měli závadu na motorce, takže bylo to nakonec teda divoká karta. Já jsem za to strašně rád, že jsem aspoň tu divokou kartu dostal na ten celý seriál. A chci tím poděkovat strašně Petru Moravcovi, Pavlovi Ondrašíkovi a Lukášovi Drimlovi a vůbec klukům, který se okolo toho sportu se mnou motají. Jste rád, že světový juniorský šampionát začíná právě v Praze, na dráze, kterou dobře znáte? Určitě jsem strašně rád. Něco už jsme tam tenhle ten rok najezdili. A doufám, že to dopadne aspoň jako minulý rok. A budete na té dráze pouze jezdit, nebo se stejně jako loni i proběhnete? Doufám, tenhle ten rok bych asi ten běh nejradši vynechal. Minulý rok, jak jsem běžel, tak v tom finále, jak jsem byl udejchaný, tak jsem tu pásku viděl 2x a nebylo to úplně ono. No. Jaké si kladete cíle pro pražský závod a jaké pro celý světový šampionát? No tak v Praze jsem jel, v Prahu znám dobře, jsem tam doma. Ve Vojencu jsme minulý rok s Honzou získali stříbrnou medaili na mistrovství světa týmu juniorských. V Ogořově toho upřímně moc nevím. Nejel jsem tam v životě, nebyl jsem tam, ale jezdí za ně Martin Vaculík, se kterým jsem v kontaktu, takže ten by mi mohl dát nějaký rady. A Dan Klíma za ně jezdil taky minulý rok ligu do 24 let, takže tam se určitě taky budeme bavit. Těšíte se v Praze na přízeň fanoušků? Těším se na to strašně moc. Myslím si, že z mýho blízkého okolí tam bude dost lidí a doufám, že jim ukážu co nejlepší výsledek. Mistrovství světa juniorů se představí na divokou kartu i Dan Klíma. Dané, zatím chodíte o berlích, věříte, že se dostanete do správné kondice před úvodním závodem juniorského mistrovství světa? Já tomu určitě věřím.
od té doby, co se to stalo, tak se to hodně zlepšilo. Ty berle jsem zatím neodložil, abych tomu dopřál nějaký odpočinek, aby to se to hojilo co nejlíp. Ale věřím tomu, že na tu motorku si sednu v dobrý kondici. Ten pád z pohledu televizní kamery vypadal hrůzostrašně, jak na něj vzpomínáte? No, ani na to moc nevzpomínám, já si toho úplně moc nepamatuju, akorát vím, že jsem na poslední chvíli viděl motorku a pak, když už jsem ležel na zemi, takže úplně k tomu nemám moc co říct. Když se podíváme na vaše ambice pro pražský závod, jaké jsou? No, já bych chtěl minimálně ukázat, že si zasloužím být v tomhle závodě a že s těma klukama dokážu bojovat a dokážu je porážet. Krom Václava Milíka bude startovat v pátečním juniorském závodě mistrovství světa dvojice českých juniorů Petr Chlupáč a Daniel Klíma. Na oba závody se těší i Michal Wolf, ředitel Olymp Centra sportu ministerstva vnitra. Tak těším se moc, protože tam budeme moct vidět zaměstnance Olympu Centra sportu ministerstva vnitra a to mě jako ředitele moc těší a pevně věřím, že jenom neuvidíme, že pojedou, ale že udělají dobrý výsledek a že ukážeme, že do té plochý dráhy na mapu Evropy a světa patříme. Jaké postavení mají motoristické sporty mezi těmi ostatními v České republice? Někdy se říká, že hrají trošičku na to, že nejsou olympijskými sporty. Tak je to tak, jak říkáte. Na druhou stranu si myslím, že samotná divácká návštěva všech těch motoristických závodů ukazuje, že jsou populární a že nemůžeme rozlišovat pouze olympijské sporty a motoristické sporty. Myslím si, že to je skvělý zážitek pro každého diváka, kdo se přijde podívat a každý si najde to svý. Poslední dva roky byly tak trošičku poznamenány covidem, ta návštěvnost. Vrací se to už ve všech sportech do normálu? Nevrací se do normálu. Já si myslím, že ta doba tomu nenahrává ani po té ekonomické stránce a pevně si přejeme, aby se to zlepšilo, protože ty diváci a vůbec celý národ potřebuje, aby jsme sportovali a ty diváci tomu dodávají tu správnou atmosféru pro naše jezdce, takže se moc těším, že na Markétě bude plný stadion. Vidíte nejen v ploché dráze, ale třeba i v dalších motoristických sportech takovéto pověstné světlo na konci tunelu? Já ano a pevně v to věřím a musíme udělat my, funkcionáři, všechno pro to, aby jsme otevřeli ty stadiony, aby jsme ty lidi přilákali k tomu sportu a myslím si, že naši jezdci tomu jdou příkladem, protože dokážou ty lidi přilákat na své výsledky.